strach mane do série. Nehovorím ti, že máš ísť super ťažké komba, ako je Shadow Kick, ale ty vieš, odkiaľ je Shadow Kick? Prečo sa to volá Shadow Kick? Je to od lísten hráče Shadow na World. Yes. To bylo performnuté v hře. Ale já vím, Shadow Kick je fajn. A to třeba zvládám pokaždý. Na to se ani nemusím jako... Třeba Shadow Kick je hodně dobrá věc. I tady to kvečko, já jsem uznal, že to je dobrá věc. Že jako když se to naučíš ale ty a nechápeš fakt... potom asi, aký ťažký je Shadow Kick. Já jsem to už hodněkrát udělal, podle mě jsem to nemyslel. Já vím, co je Shadow Kick. Dane. Ult Flash, ale první ult. Dane, já ti dávám stávku. Sprav Shadow Kick, máš na to 30 minut. Tak já jdu. Nedáš Shadow Kick. Ja dám Shadow Kick z 10 pokusov 5 krát.